Kámo, a dej tam office, prosím. Ne! Do prdele. Ten tam musím, jo, ten tam musím zapnout potom, až se to zapne, no ten... Přesně, shut up, Filip, ty vogo, ticho, buď si host, ticho. No však právě proto, a ty si co host do domu, vole, četl jsi to aspoň, když už? Co to je? Vole, si nepamatuješ, jak nás za to rektil německý šupka? Vy kurva ani nevíte, co je to host do domu, vy nevzdělané embrya, hovada, vole, nepamatuješ to? Ne, raději... To je trošku temná stránka mého života. Prasiku, nechci ti nic říkat, ale smrdí ti nohy. Ty pičo zás? What? Jo, musíš si koupit ten gel, o čem jsme se bavili minule. Hej, opět bych si dával lubrikačně gel na nohy, vole. Ale teďka nad tím přemýšlím, je vidět, že naše uvažování je správné. Hej, Martošku, chceš tam teda office? Jo, prosím. Jak se naběhnete do hry, tak řekněte všichni. Aby se to nikomu neseklo. Hej to, Marty, kdy koupíme tu káru? Allahu akbar. Chceš toho bovráka koupit? V březnu. Koupíme ho? Klidně, vole. Já se potřebuji naučit řídit, ať zase nerozbiju auto. Služebně. A to chce aspoň 3 litra, vole, benzínu. Mhm, ale to chce hlavně, abys no, nefušoval z naftu, ale s benzínem, vole. A nebo to... zařídím, všechno zařídím. A nebo to uděláme vychceně. Ty jim dáš naftu, oni ti za to dají benzín a vyděláš. A nebo, vole, prodám naftu a koupím bovorák. No nebo. Kámo, ale to bychom mohli spravit do neskutečných věcí. No, už jsou tady všichni? Chápeš, těžký kulomet. Ano, těžký kulomet. Ježíš prasíku, tak nemáš těžký dik? Botkik. Hej, jak je ta předkoncovka? Hej, ticho chvilku, jak je ta předkoncovka před officem? Botkik. The office. To není. The office. The office. Ty debilo, to je CS, vole. Já vím, ale to je The Office. What? Myslíš, to bylo Office, vole. Jo, CS. What are you doing, you idiot? Laputa idiota! Prosím. Laputa madre, pendek. Laputa pendre, kiko, kikiriki. Hej, pendeko, kikiriki, ano. Hej, testování kulturů. Šprechenzi, kikiriki, vole. Vidím, že já budu opravdu šprechinguje ty vogo kikiriki, je to v pohodě. Ne, ta už si řekla, že už se nafotí, že už na to nemá, vole. Co ty máš furt s těma fotkama, prosím? Ono zbožňuje fotky nahých žen, víš, takže jo, bacha na něho, prosím. Ne, tak mě zajímá, jak vypadá Amelie Drivombrozy. What the fuck? V reálu, ty to neznáš, ty jsi nikdy neviděl film, ty jsi neznalý, nebo co, biograf, vole. To teď prčí. What? Prostě. Okay. Kámo, musíš točit kliku a budeš cool, bro. Trajky, já tě mám stejně nejradši. Ty máš takovej vysoký morální kredit. Ne, piči, člověk se chová jak čurák, ona nemá ráda, já to nechápu. Co dělám špatně? Nevím, co provedla já? Co se ti provedla já? ty tady mlčíš tak mě. Pěkně, Martošu. Měříš, a průši, dobře, ne, dobře, střílej, střílej dozad, dobře, okej, okay, já jsem... Ano, ona mě kuchne, už mě podřezala jak slepicu, ona hu akbar. Ach jo. Ježíš, ty nelži. Tak se jí to líbilo, ty vůbec, to se teďka zbudilo sadistické choutky. Tak když ti podřezala slepicu, vole, kdo ví, co to je za dvoj smysl. Ach jo. Já jsem mu podřezal spát. Au. Ty vole, vampíre, tak to jsi nechtěl. Počkej, to je Pimentibus, no, než tady máš tyto skiny. Jsi Lemko. Jo. Vampíre, co ti to udělali, vole? Hej, kámo, z globálu mi to z Unranku dalo léčko a hned v první hře jsem měl 52 kilů a dalo mi to Lemko. A však jsem toho buzeranta viděl, on zapne hru, vole, v 7. kole se tím zdá, protože má 50 kilů ten Churimer, tož divíš se, co to je za ranking systém, jako. Mimochodem je tohle ten casual, kde vlastně si nekupuješ armor, takže... No, já vím, jak to, však já bych... No, já stejně nepotřebuju. By the way, s kým jsou? S nikým, s Bohem. Jsem s Wolfem, prohráli jsme. Ach jo, to je důvěra mena, díky, pojďme vykůřit, vole, tady. Pohoda. Allahu akbar. Abruž, ne, zdej se. Ne, zapte toho cheatera. Čuráka, chci dotřít, čuráka. Nožem, vole. Allahu akbar, já už vidím Allah, jak umírám, vole, krásně. Vidím Boha cecky. Umři. Abruž, je to na tobě. Já že Abruž, já ti věřím. Ano. Kolik to dá? Nedá. Pičo,
Ty vole, mu cvakla hlava, vole, mám to? Necvakla, mám plné životy. To je pičovina. To cvakla tobě a dvakrát. Že u mě je to jasný, vole. Mačíš, ty souhlasím. Tak jdu, to je to tam jenom pinkla, pink, bum. Jo, prosím tě, ty s tou tvojí dutinou, vole, prože ty radši buď těchto. Prostě post si Fallouta, dej si bramburky a říkej si, mám automat. No jo, víš co, jak jsem na kompě na výrost, tak už se směje, že u toho jsem žel bramburky, no, tak. To je špatný fatboy, jako co žere bramburky, prej, no. Ano, hacker. A kačky, na které se udělal sněhulák, no, dobře. Pičo, a já se mu furt snažím vyhnout tomu buzíkovi. Odár, to je bychka, vole. Ne, vampír, to je podobné. Stačí říct ahoj na YouTube, to už máš knife. Tak přesně. Ach jo. Počkej, ahoj, já jsem vampír, ahoj, já jsem měká z toho, budu se vám vole knife, jako what the fuck. What? Počkej, kdo je měký? Jak třeba... Jména, klid, prosím tě, Ili, v pohodě. Doufám, že ty jsi teďka měkký, když to hraješ, proč já pak nemám napsal na to, ty máš chuť. Kámo, mě se sekla míš zrovna. Poho. A budu zase omlouvat, že ti střel kulku do palice, protože si budu trefovat jinam. Kolik zbylo, 5 HP? 20 korun už to mě zbylo, protože jsem koupil knife vampírovi. Jo, a... počkejte, je to náročné, když umřete, tak vidíte jenom a když umřete, tak neříkejte spoty, jo. Ať je to fakt. Hotspot, já jsem hotspot, já jsem fit wifi point, OK, vole. Říkám, já mám hlad. Sýpně, vole, však teďka jsi žral z 20, ty hovado. Dvě se postaral, žeru nejméně 4. Počkej, on ti sežral vajca? Mhm, přesně tak, a už neptej se mě proč. Tož prasík. No. To víš co to je, totiž taková víra kmene policistu, že když vyseš vajca ty vogo, tak vyseš nepřátelovou sílu. Aha. Ježišmarja. A budu, že umřela, zgratuluju. Vyhrala s ty vogo prohlídkový pobyt Allahu Akbar, dead, vole. Pobyt Allahu Akbar, vole. Teďka prý popravili 357 žen ty vogo. Jo, tohle je to tvoje místečko, vampí, co? Mhm. Ty vole, 52, no. Byl plusčí. Ona má 53. Já to nehraju. Ach jo, na zabijte granát, já to nehraju. Dáš kill, píča, to je skvělá hra, mi tak jde. Mena, právě jsme vyhráli, dívej, instantní win button. Já si myslím, že tvůj dick zažil bavorský knudlík. What? A to vypadá jak, prosím tě, takový tady chlupatý knudlík a řekne Allahu Akbar. Nebo... Proč všechno musí být Allahu Akbar? A, no, tak prosím, to dně gif, jako. Někde v action. S někým jsem si ani nevystřelil, prostě jak kulka přilétla. Mně taky občas letí kulka. Mhm. Už taky letím. Hej, nevím co čucháš, ale... Allahu Akbar. Fucking ISIS, vole. Do piče mucha. Tady neznám. Ucha. Ježiš, tak si kup plánek, no, co ti na to mám říct. A průž napravo. Napravo, ano, a rovně, a doprava. Ano, a teďka za tebou, a doleva. Neříkáš, že nemáš důkladat potyku. Zašel. Cesně, drž, píšu, ty ticho. No a cože, je to ambruž? To jsem ještě žil, pak přiletěla do leskla a holka střela uprostřed mýho očem a našla si tak na cíl, proč bys chtěl vampír, jo. Kde to vampír? Ne, ty logo, na... mě ho vyhul, ty krásný. Našla si teďka uprostřed mýho čela cíl, protože mě trefil netopír, jo, vampír, smrdí, jo, kill, kill. Jo, to jsou vampíři, repí, velký, jak... Po roce Vánoce, vampíři, unboxují knifey, zastřelme veselé. Vidím, že jsi to hodně nadšenej. Doufám, že dostaneš rakovinu, ty velkonečník. To jsou mentální teďka úplně... A Bruš, neumírej, promiň to zbyl, ty Martoška, se omlouvám. Mě to líto, Allahu Akbar. Píšo, ty chcípni, ty zmrdem. Jak mě může tento buzerán zabít? Protože asi global kokon, no proč asi je? Fakt, ale dívej, 100 ran na ňu vystřelí, dostane 400 hitů a má 100 healthů, no aha. Igo, vole, jsi přerostlý pták s věnečkem, vole, tam je to nakreslené. Já to vidím. Ne, to Starek je co za rank? Starek je AKčko s věnečkem. Co se tě jmenoval, já jsem obrov. Mě řekne, zda byla AKčka na AKčko, protože jsem nehrál dlouho. Já mu dám commendation tomu buzerantovi. Dejně, tady od teky hlavně o té report, jo. Já to mám v piči, já zdrhám. Ako?
Vena, zabo ho, Allahu Akbar. Granát Akbar! Vena, ty vogo, dívej, to dělám si s ní escorting hostages. Mena, pěkný knet, gratuluju ti, vypadá s ním sexy. A ať to leď k uniformě, Mena, v modní policie ti dává 10 bodů. Děkuji. Allahu Akbar. Ach jo, pojď na všecko, tyjo. Tyto to jsou na kebab, prostě všechno je kebab. Mena, víš co je prdel, co jsem zjistil? Že, jak jsem to říkal, víš, Ili, že tady vyrábí normálně vepřový kebab, a budu se tě chci zeptat, prosím tě, jak může Arab vyrábět vepřový kebab? Vždyť oni nesmí... Salámut, jo. Ale vždyť oni nesmí pracovat s vepřovým, ale oni nesmí dělat vepřový muslimové. Tak třeba to je takový muslim, jako ty seš křesťan, no. Co piča, urážíš moje křesťanské hodnoty? No, Co pak já bych dělal třeba nadávku zprosté, urážel Boha, bral jméno boží na vánek, nebo každý den. Říká, in vain teda, jak se to česky ale řekne? Vole, tohle to nedělají Arabové, vole, ten kebab ty kretene, vylízaný, vpíčený. Čiže to dělají Turci ty debile, ne? Ne. Ano, to je turecký ne, kebab. Ne, to je vole můj kebab, vole. Jo, promiň, já jsem, Marty, omlouvám se. Víš, jak vznikl kebab? To tak jednou Turek se snažil dobit Uherské hradiště a našel tam veliké hovno, víš jak? A tak řekl, no tak aspoň tady teda nakrajem salám, no a dám z toho, udělám z toho kebab, dobře. Ne, co jim zbylo, vole, ponožky, vole, tak hledá cholera, vole, čuráci. Ježiši, to jsou logiky. Jo, a tak jo, taky jo, třeba nemá žádnou víru, vole, tak to. Zabil se mu potoka jelena, Ambruž je naše vyvolená, snad je vyholená a upoufaná. Ty piče, držu, půjde, to je nechvilko. Píča, to jsou hlášky, to je zamoč, vole. Už jsme si zvykli, no ale musíš se krotit občas, aspoň chvíli. Opravdu, přesně, jako piče. Mě nezajímá taky, že jsi vyholená, vím, že jsi, ale ticho, pšt. Už ne, vole. On tě píku, ještě tím novým zasraným, ne... Vole, rakovinu kokota, vole, ty přeji. Ale... Ježišmarja, vampírek, kdo tě vyrektil, zase Bůh, co? Já to musím nechat trošku prodloužit, aby to nebylo 8-0, víš co? Jasně, počkej, už toho začal koktat, že tě sejmul takovej demon. Já jsem ho nezabil, co pravdu než ho něk podřezal. No, tak jo. No jo. Jo, a o čem jsme se to bavili, jo, o vyhlaveném přirození? Kurva, drž bubu, vampíre. Jo, vampíre, drž bubu. Nedívej na ten nouzko. Kurlovskou, co ty hňupe? Piče, komu říkáš hňupe, ty hňupe? Tobě ty čuráku. Piče, to je přátelská atmosféra toho žida, zabiju. Já se těším, až se tak ožeru s tebou a pak tě na takovou počuň a ty někde zpátky a umřu, vole. To bude nádherná smrt, vole. Roztočme větra na vlíbí přátelství, vole. Přesně, ale jsi mi zapomněl, jak jsme si líbili, že do takové nehodíš kebab, vole. Drž hubu. Allahu Akbar. Tady čurák, vole. Já se pomoci, jako jsem říkal, jak lepší. Ale lepší. Ultra skvělou zbraň s tím autosniperem prostě, jak to je pro týma. Jo, ale to prej fakt jako chlupatého. Mena, otoč si mena, není tě hamba používat jako autosniperu. Mena. No, ty jsi debil. Cípka dostane to do ruk ten šulin, vole, asi v prdeli. Už si... What? No, dívej se, vole, ten je tady vyrektil z klobásku chodící. Felicie, smrdí jak veliká předostlá policie, Felicie. Co řekl ty zmečku, vole? Je rozpadnou ta... Ježiš, smrdí! Šáháš na moje auto, jo? Víš, a proč bych tady šáhal, vole, si blbě, ještě se to rozpadne, ne? Ty šáháš na moje policie, jo? Vod se rozpadne, akorát tvůj vod se rozpadne, jo? Přesně, poctíhou ty vogo, tady... Vole, já si myslím, že vole, tím tvojím Hitlerwagenem, vole, co takového tady, jo? No, ano, seš... Hitlerwagen. Ach jo, teď umřou za to, dva teroristi teďka zemřou, protože urazil z moje auto. Tak se stalo, tyjo. To je takzvaný, vole, pusy vagón. Pusy vagón, a to já jsem to vezl akorát gyros, ty vago, pusy, no ještě ne. Ježíši Maria. Ty zastýma. Piče, pusy vagón, vole, co to je? Ale to si na to nechám vytetovat, na to auto normálně. Piče, pusy vagón, a ty do toho sedneš a dáš si nalepku, ty vago, na kšeltovku, vole, ten pusy Zweithander, vole, pusy Reaper, vole. Ty pičo, headshot. Ty vole. Headshot. Ale to máš auto s kundolapem, vole. No ne, to je přímo to auto samo od sobě kundolap, přece se říká, ne? No, ne to tvoje, protože... Ty vole, drž hubu. Co Mazda to pizda, co Mazda to pizda. Ne. Až dám do toho kolíka, do toho auta, tak to bude teprve kundolap, vole. Protože se mu rubí, aby nedostali pokutu. To je do nebe bící. Vampír si střílí boty, ne ho? Allahu Akbar. A proč je zabila? Cože? To je ostuda, vole.
To je. Podím se jsme to kluci, ale nezvládáme. Dívej se, ženská vyrektila starého známého vojína. Na srdci. Pičo, jdi do prdele, vole. Ty mě s tím srad nebudeš dlouho s tím vojínem, vole. Promiň, s polovojínem. Pičo, já se propůjčím na kapitána, vole, bude. Ale jo, základ dobrý mezi zubní stěny, jak tak. Ty pičo, drž hubu, nepovídejte ty recenze na moje ústa, vole. To je fakt. Mám začít s tvojím údem nebo radši ne? Ty pičo, drž hubu. Jo, promiň, šulím, malý. To není pravda. Se tady člověk nedozví. No počkej, to my už jsme se dozvěděli, že se holíš. Ježiš, drž hubu, kurva, chvilku. Prosím tě. Promiň, tak nikdo nemá... Povídej dál. Ano, povídej dál. Já se s tebou... A proč, tak já se s tebou tady bavím diskrétně v soukromém chatu, ty vogo, těchto věcí, kam to tady probírám, že já neuráží četl. Ty napíšeš jednou za uherák, tak jaký pak soukromý ti... chat, zase tady nemachruj. Hej, ale je pravda. Tak jsem ti psal a práci hlavně opatrně, bych tě neobtěžoval s takýma sexuálníma otázkama, co potřebuji poradit, tady potřebuji poradenství. A on ti tady řekne, jestli to... No to je poradenství. Tak jako, já si rád nechám poradit, víš to, protože já si nevím, jestli se skrčit se u toho je normální, no. Bacha. Ano. Jak to? Mě na to stiskl spoušť normálně a ustřel. Má tu rychlo mrtku, no. Ne, moju, já jsem mu udělal, jsem kokot, to, no, to můžu já. No to je fakt. Já za to přebírám plnou zodpovědnost, řekl Führer a umřel, vole. Neumřel, mu se nechtělo. Jo, on se dostal do Argentiny podle kolíka a vládnu dal třetí říši, no. Ach jo, to je za moc, vole. Já si radši umřel podle Amiku, když nenašli jeho kosti. Našli jeho zubní protézu, ale to... Jo, o, jasně, vole, to říkají koňovi, ten má větší hlavu, ty ňuka. Ty pišo, to je hláško, vole. Abruš, ty vrahu. Ano, Abru, přijíta. Strike na schodech. Vole, ze všad, vole. Je, prasík a jeho tlustý mezinožní někde. To by zavřít chvilku tvoji ústa, prosím tě. Dobře, a nabíjíš ho z vrchu nebo ze spodu? Ze spodu. Z boku, ty vole. A děláš to na studnu, anebo? Píča, mohl jsi přestat dřet hubu. Mohl bys přestat dřet hubu, ano. A budu, jak se to říkalo ve školce, ty vogo. Přestaň, ty vogo, jest a okamžitě začít mlet. Aha, opačně, sorry, vogo. U jídla se přece nejí. No, jo, u jídla se nejí? No to ano, říkali knězové ministrantům. Ježišmarja. U jídla se hulí, vole. Ano. Ticho. Kok. Ne, vole, vlasy se hulí, tam až se naspali vlasy do huby a umřeli. Ano, a zase tento oleandr s mojím vlastním ganem. Vampíre, chyť do ruky ten tvůj nůž a pojď na nože, buď muž. On nikdy. No, Ježišmarja, hej kámo, musíš vyhlásit válku koním. Dobře. Alahu, koně Akbar. Koně Akbar. A všichni spolu. Koně Akbar! Vampíry načete spavnou mimochodem. A co mu to pomohlo, když mě zabil Martu, že jako co s tím chtěl říct, kurva, teď? Já nevím. Myslím, že tuto hra už nehrou dál, tyjo. Jak to? Hraješ jména. Tu najedu se for beat me. Pojď. Ne. Jo! A to šo daj na cigáro. Jakou mapu? No jasně, to to nechci. Jakou mapu? To byla taková přírodní hudba. Jakám asi na vejce. Nedáš si vejce, nebudeš žrat na noc, budeš prdět a bude to smrdět přes celý byt. Ržubu. Buďte, vidět ty buzíku. Já mám si barák, chápeš? Ano, ale smrdí to ten pohovnej, když tam piče sereš ty vajíce a furt, vole. Co to je? Sežral tři dny staré kuře, sežral teďka, že když si zasral to smrdali, by tam bylo to kuře zhnilo. A jak vole. To kuře asi dlouho roste, ty idioté, vole. Vole, hně tam 4 dny v tobě, vole. Ty si myslíš, vole, že kuře, vole, dojdeš a ježíš, kuře, jo, teďka právě. Tak papiš to vypěstu za 3 týdny, vole. Narostlo, vole. A co kuře, ty prsa, to si myslíš, že nemá prsa nebo co? To roste na stromech, to nevíš, vole. Ach jo. Zasadíš kuřecí normálně ten kuře, co stromník, vole. Bude dobrý. Zasadíš soju a vyroste kuře, co ty? Ne, zasadíš ty vogu kuře. Tak nevíš, že soja je člověk, vole, akorát ho zabiješ a vykastříš. Ale však tak to funguje, chytneš normálně slepicu, píchneš želavu do země a ona vykvete. Ach jo. Aha, tak teďka... Chápu princip chůze. Ale tak chápeš na tom stromě, na tom kuře co rovníku, ty vogo, roste, tam normálně to polodí jako vajíce, a když to pokáčeš, tak to máš kuřecí, dřevo. Řek, to je kuřecník, vole. Kuřecník, ano. Ano, kuřecník obecný. Tam ale máme ještě vepřovník obecný, říká se mu Kalousek. Že mám rád
Smažný tvý kůžek vepřový, mám rád vepřáka! To bude pošer muslimům. Mám rád vůni vepřového, tak chcípni ty zmrdy imigrantský. Jo, a teďka... Stáhni s tam, odkud přišel, stradadadada. Vod, jsi to seklo, cash. Vod? Ty, komu píče mapa se sypnýma kladivem, vole, to je nefér. Já chci mapu zaklíma křížema, jo. Může hřej, když může mě hřát. Já nechci mě hřát to zář. Musavý. Jaký Mussolini, nebo co? Mussolini je můj stříček, tyjo. No to je pak... Můj stříček, Mussolini. Proto se chci zaprovat. Čako oběsili zůru nohama, ty vogo, na benzínové pumpě a střelili ho, ty vogo. Ty bych se moc nechlubil. Jedna stěna Itala krve, tyjo. Ty máš 17 Itala v sobě. Jo? Já čtvrtinu Němce. A Brus tam má německé předky, však je to, ty vogo, úžasné, má německé předky. To je nádhera. Ty seš hláš pro lhání. Já mám v sobě půl litru kafe, vole. Já mám taky asi šel předky. Slyšel jsem, já mám v sobě půl nepíš, ale... já mám sebe 17 Itala a polovinu Němce a půl litru kafe, vole. To je čurák. Hej, kámo, ale když se na tím tak zamyslíš... Chválně, uděláme test všichni proti vampírovi, jestli nás fakt dokáže rozdat. Jo, tak jo. Já už jsem u vampa. No tak se svični, nezájem, jako, protože... Toto, jmena, tak to jednoduché. Tam se vyhrává, jako. Jo, ale já to chci zkusit, pojďme. Mena, to jednoduché. Ať jde za policajti. Ať jde za policajti. Ne, je jednoduché, strajku. Ne, to ne, to ne. Strajku za sebe, prosím, vás, to je easy. Já jsem čekal, že si vystřílí naboje, chápeš? Bohužel, balanc mě nepustil, oši. Pěkni si toho bota. Jak se mění balanc? MP un balanc 1. Tak jsem střílel boty, si pamatuju. Když jsem hrál Leo Defeat a jsem vraždil na štědrý den. Hej, kámo, to bylo hrubé, co? MP, poslouchej, MP Auto Team Balance 0. Svak. Ano, však říkám svak. Mena, teďka si mě přidal Striker GG.cz.e, to vůbec nejsou já. Ano, klikni ho. Striker GG.cz.e, tyjo. Stejná moje profilovka, level 0. Ano, to vůbec nejsou já, tyjo. Kde pustení ho, reportnu ho, zmrda. Profil je private. No tak reportuj. Ty vole, vůbec to nejsou já, jako. Hej, Wolfe, zmiň si tým. Nejde to. Ty jsi to skurvil. Je Team Balance. Nejde to. MP Auto Team Balance 0, fakt jo, kni bota. Nejde to, já dám Counter Terrorist ani hovno. No tak bohužel. Si prostě nech zabít. Dobře, fuck you. No one talking. Tečka, nějak rozumně, 2-2 jo, 2-2. Ne, počkej, já chci, aby Wolf šel k vám. MP, restart game. Já jdu s tebou stříku, kde jsi? Tak počkej, on dostaně z tebe. Tak já jdu s Amélie z Rivombrozy, ona mě chce ukazovat věci. M, Mena, ACT. Ano, já to tak dávám, nejde to, nepuští mě to. Nelží. Ne, nelžu, fakt. Ne, vampire 0. To je debil, no. Marto, máš hlavu, já mám pravu. MP Lim Teams 20. Tak jdem M420, no, pojďme. MP Lim Teams, MP... No, zkus to. Limit T AMS 20, synu. Už je tam. Je tam. Jo. No! To musí teď MP Retard. To jo, musí jo. Dojít, přesně, MP Retard, a let's do this. Dneska toto si nevyhrám, jak odeslám CS-ko, přísahám bohu. Je, tak to já schválně se nechám zabít. Bude tě to mrzet, strajky. Nebude. Ale bude. My nebudeme venku. Pojďte 3-3, já si pět pro boha. 3-3. Tu Bčko. 3-2, ne? 3-2, je to A. Matematika je pozdě, no, 3-2. Je na Bčku! Ne, je to A. Je na Bčku. Je to B, děcko, takže už to víme, pojďme, jo. Je to A, mena. Je to A položeno na B, dobře. Ne, je to A, ale... fakt. Ano, správně. Jsem se tam zahodil na Wolfa, co tam poskakoval, znaš. Jo, MPV, já jsem defusnul bombu. Vod. A skvart. Teď královnou jsem já. Aspoň je tady snadný získat. Jsem tlustá, zasraná. Ach, jo. Mám umělý kolena a chápu i Sylvestra Stallona. Boha fix. Ho hulím od rána. Koliko co dneska jedl nebo pil za houbitu? Mena zhnilé kuře 3 dny v pohodě, to je ta plíseň, už působí na mozek. Ty vole, kuře roste 10 roků, jak může být zhnilé, se posral. 10 roků, To jsme kde jsme tam byl tady na tomto hochu, jako. Cože? Co máš diesel? Gasolina. Kámo, budem s Martošem pěstovat dieselové kuřata, píče. Dieselové kuřata. Což to normálně namočíš do diesela, smíš? No ty vole, mena. Jednoho? Jenom jednoho, já mám málo životu. Mám rád vůni masa kebabu, žral bych ho a strkal bych si ho až do nosu. Dva.
Strajku, já jsem ho navábil. Ty jsi vábnička naše, jo? Přesně. Já jsem ti teď protektoval tvůj big dick, vole. Tvůj 17-nový italský kokos. Nechoď ke mně. Ano. Já budu kempit na spavnu. Ale... Ne, já tě u tebe uvidím, ať se, jestli to vyrovná. Teďka. Ty vole, ale jak je nasvenej, že? No nemluví, tak asi čuchá, že je tam někde problém. Ale já to ano, mena pět na jedno je úplně fair play, no, přesně, jako ano. Tak pro mě bylo, Bečko, že jo, Bečko, kontakt, Bečko. To není pravda, ty lhářů posraný. Bečko jenom fake wolf, ten to nedává. Ale, ty pičo, tak mě naprosto sra. Já zabila pan. Hlídej rohy, bude za rohem sedět. Říkám ti to, hlídej rohy. OK, nevadí. Wolfe, hard strat, jdem to vyhrát, jo? Začnu okay. Se snažit teda. Ne. Je prostě občas to nejde. Denně bombu, já to fejknu na Bčko, jo? Dobře. Fejkni to, jdou na Ačko, jo, let's do this. Tuc. Tuc. Pamatuj si Marcela, tuc. Tuc, já jsem ho potkal, že konečně nechám do nemocnice. Jo, musíte mu starat za přelomila dík, vole. No však a nedív se, když má 300 000 kilo až bomby. Já nechápu, jak si může být, ty vole, to je strašné. Tak ty vole, vyhrajte dobré strategie. Ale piču. Zabij ho nožem, zakuchej ho. Zakuchej ne, já ti vykuchám. Maj rád za to, maj na kuchni. Allahu Akbar. Ano. Koliku vyčkej, to půjde. A ten něčo. Je tam. Normálně granada bagrigis. Grigi, vole. Amélie, jdeš na A, on to rekl. Ale Pikachu reknul. Drž ho, půjme na chvilku. Jak by se ho tam dostal, mě řekl. Normálně jména, měl jsem smog, proč jsem asi hodil, ty vole, ježišmera, vy jste oleandří, vole, heroidní. Proč bych jména asi ty voházal smog, tell me. Nestřílej, nemáš náboje, nestřílej. Střílej. Kámo, já náboje nepotřebuji na tohoto blba, ho mě stejně zabije. Jo, prasíko. Jeden náboj, měl jsem 3 helpy. Helpy. Jsem ti tam hodil aspoň magazín, víš, ať víš, jo, oček, ano. Kup, vypo. Ne. Nechoďte na middle, jo, nechoďte middle. Takže půjče middle teda vampíre, dobře. Ach jo. Hej, prostě prasíku, pojď se mazlit. Hej. Nefunguje, když jsme nenáročné, víš co. Ale hovno, pojď. To je buzerantos. Jdu Ačko, protože Ačko bude děcko. Ale buď to mid nebo A. Je to Ačko, je to Ačko. To vlastně do hry je to Ačko. Jo, je to Ačko, ano. Bože můj. Mám bombu. Tak ukryj, má retard k ní už běží, takže ukryj. Retard, jaký retard? Já si myslím, že jsem nežil poslední ty. Aha. Jo, to bolelo. Hoď flashbang, kurva. Neposlouchej, co ti radí, neposlouchej. No, já jsem ho musel hodit. No, ale během toho házení tě dostal, poradil ze stradalský tým, ty jo. Ty vole, promiň, on střílí za běhu s tímto jak tým. Ale to nejde, počkej, o to nejde točíš, protože víš to stále, jak mám točíš magickou auru, on když dá do ruky granát, tak se bude 70 a vždycky ho zastřílí na granát v ruce. Jo, to jsem si všiml, no, ty máš na to, vole. On je na to prostě laký, on hodí flashbang, nahodu ruky mrt, vole, dek. Jako. Mampe, víš, že jsou pod ventilačkou teďka? Jdeme zabít, pojď na to. Jsou na midu. Běží, vypoběží Bčko přes střed. To není pravda. Děláš si piču a budeš prostě nic neřekl, že tam třeba si ty vole, já jsem se tak lekl. Co by ti to říkal, je to nepřátelský tým, ty vole. Není, já mám rád, on je se mnou. Ne, kolaborovali s nacisty, out dead, vole. Já svičoval s Gun, ty jo. Ano, kolaborovali s nacisty, Sigairo, vole, no dobře, okej. Okay. Říkám, svičoval s Gun. Ano, já jsem koko totiž vymrdaný, nevím, proč to svičuju taky. Dívej se, jak je teď vampír je úplně mrtvý, dívej se na to teď. Úplně bez šance. Ty vole, co děláš, vampy? Kde je ten žid? Vampy, proč? Jo, fake plant.
To je zmarat. Hej, Amena, viděl jsi to, Amena, on když má tento gatnev, tak on má větší range, vole, to je cheat, vole, dívej se na to. Já jenom nahrát těch 300 hodin na serveru. U nás normálně dá 4v2, u nás normálně dá. Ono by mena, to šlo i Mena, promiň, ale Mena, on ještě, on Mena, prosím tě. Já se Mena nepočítám, já jsem takrát, vole, practice target lol, dick. Jo, ty jsi dick. Shut up, bitch. Máš pravdu. Ty jsi dick, jako. Mám rád kůni tvého muže, kůže, kurva. Ach jo. Jeli, neserme. Jak? Venti. Pičo, Ili, ne, víte, zahoď to, vole. Ach jo. To jako by nechci. From the heavens to the stars, do piči! Ješkovano. Lol. A zabil jsem upíra do piči. A pak, že jsou nesmrtelní, vole, měla si stříbrné kule, vole, nebo co? Taková lež, tyjo. Já mám stříbrný dick z něho teďka, ho. Mohl česnek užet, jo. Česnek, piča. Jo, česnek. Česnek, česnek, Ibr, aha, les. Ibr česnek, dolčí. Ibr čínský česnek, Ibr, what? Martošu. Kde Martoš? Na Bčku. On už nehraje, nebo co? Hraje, akorát se soustředí. 100% calculated, jo. No. Já si teďka tak mají na 100% ejaculated jako z toho tady. To je fakt Ambrušťuka za vakozy. Ty vydrž hubu kurva chvilku. Ježišmarja, tak ju nehne. A co jí dělám? Já jsem ten špatný prej, já. Jo, si. Sík, ano. Sík. Ano, vyprotím. What? Ty pičo, viděl jsi to? No scope! Ban, normálně ban. Viděla jsi to, jo? Činnost koupi, činnost koupi. Hej, prasiku, to je moje zbraň. Ne, to je. To je tak, když jdeš s týmem, on tě sám vyflešuje, no, klasika. Že to na kose, vždycky já to zbožňuju. No, však jo, to je tvoje rarita, vole. Jo, jdeme, raš. Dobře, prasik, tak vidíš svému týmu pod nohy granát. Ano, u miliskonu rychlejší, tož prostě boom reakční čas, šrek. Ano, on má místo očí penis, chápeš, to je v pohodě. No to je fakt. Má prostě vyprcený přehled. Bomba je Ačko. Ach jo. Jak je to zemřel? Záda je vám tý. To je zmrt. Česnek. Ten má fakt strašný reakční žas. To je úplně neuvěřitelný jako. No, ty jsi ty velgu generál normálně, ty velgu, ale bohužel tady to ještě ani nejsi vylezený, ještě ani nejsi vylezený spoza zdi, a ten už nesmíš prostě Mena vybíhat tak rychle, on totiž má prífer, má totiž v mozku zabudované tu mapu prostě, jak jsme se tomu smáli s Vampem, že to je pičovina, on to tak dělá, že jo Vampe? Protože ne, skáče vůbec. Vás. Ježiš, tak má rád auta, nechte ho, ne? What? Fucking ložík, vole. No scope. No super, vole, a co jako? Přesně, tak ti ustřílem dík. To je Ačko, bomba je A. Prasíku, zleva. Já vím. Holy shit, my dick is so big right now. It's growing. It's growing. No way, bitch, no way. It's growing to explode. Bot, ale Abrus, prosím tě, nepředbíhej. Ale tady tento cheater, to je za moc. Tak ne, cheater. To je, vole. Normálně 4v2, oni to vyhrávají, jako tady to. Ježíš, a co jsi čekal, vole, slona do piči? Ne, Slovákam. Něco. Slováka čekal. Slovák, ostaň hrdý. A už no. Se neukazuj na oči, hej. Lejz je bača. Tududu, tu. Fajn na kokos. Je to A. Abruš, proč? Čím jsem si to zaslal, prostě že? Protoč. Mám bombu. Tak... Jo? Abruš, natukaj na ní ten kód, prosím tě, hlavně nenápadně. Já spíš vidím chodící prase. Ty chodící prase, kde vidíš chodící prase? Na spavnu. Já nevím, ty. CT, děcka, CT. Co má napadbenej za kici, to není CT.
Jakože je trak, no, takže CT. Jakože CT je trak, vole. Hana, musíš ho dát? Ano. Ještě že tak, ty vole. Tak já si vystřelím. Já jsem ten živej díkoj. Víš co, to byly prostě, to bylo Shock Troops versus Sniper, no. Tak. Prostě Elite Trooper. No ano, kteří jsou nerfnutí do píče úplně, že, ale dobře. Ježišmarja, ale já se nebavím o životě. AVP, dobře, kolik stalo to AVPčko Man O' War? To má málo, to je... 13 euro. Míně. Málo, jo. To je málo, dobře. No jo, abych mi... Za skýnek. Deko. Abruž. Proč tam lezla do té kůlky moji? Protože jsem viděla, Prost, že prostě, ty vole, můžeš si pískat. Au! Proč? Prostě má ráda tvoje kůlky, no. Ach jo. Proto ti do nich ráda lezá, tak. Co? Ty by je neměla ráda. Je to mít, jo, je to mít, děcka. Mít, DAčko. Ty pičo. Ježiš, to byla zase spožděná reakce, ty vole. Spožděná reakce, vole, spožděná to. Hej, kámo, to je fakt, to je, když se postavíš až za minutu, že? No, až za hodinu, víš co, prostě už je dávno po, prostě, že to nešlo, ty ping, ty pičo, brzo, no, čuráku, doslova. Jako když vidíš ty chlupy, tak to nejde, no, musíš mít prostě hladké kluziště, hokejista taky nebruslí, piča. Na trávníku, ano, to je fakt. Tak, tak. Martošku, nestřílej, já ti dám head, dám ti head do té kastiky, buď z minimum. A já mám tak pomalu myš, ať mě z toho se redy. Jo, myš, ano, myš, no, to... Proč? Je to Bčko. Není. Wolfe, za mnou. Za mnou, i komrad, komisár. Kde jsi, vampíre? Mid. Zas ten cheater vyjebaný. To bych tě trefil, hele. Jak jsi ho mě viděl? Kamu, ale prasík je on kamera Big Dick, takže jako bacha na toho jeho šulí, ne? Jo, takhle je, Martušek chce kraj obojí, tak to jsem nečekal. Že? Že jsi to kral obojí, ty jo, jsem nečekal, že na mě namětíš. Jsem tě kral nad nožem původně. Hronáčku, děcka. Máme ještě jednu, tohle se je celkem sranda. Aspoň, pro koho člověče? Já bych dal... Těší, ne? Není, vole, on čeká ten zbrat. Mid. Retard mid. Retard mid. GG, já říkám, GG. Ještě to skoro jsme vyhráli. Bajonet se zpět, jo. Já bych dal to COHáčko, ty vole. To není mapa do CSka. To je fakt. Mapa do CSka je co? Aztek, neček, taková málo hraná naše. Já se načte zase v internet a dám tam hned Aztek. Tam ale v Azteku, tak to jsme v prdeli. Dáme spíš Aztek? Ne, Aztek, na Azteku jsem nahrál, asalt, ty vole, tak 900 hodin. Asalt nás bude kýžek, nebo vidět jak, takže Asalt. Na Azteku mám přes 900 vyhraných krov, takže tam jsou profesionál, tam zná každý roh vaší mapy. Aztek je vampírovaný silnější mapa. Jo, jak to můžeš vidět, Abruš? Protože no, má rád Advisy, vole. Vždyť Aztek se nehrává, ne, oficiálně. Ne, ale Abruš se mnou hrál, když jsem tam měl 55 kilů. On dává všude 100 kg, to je problém, jako. Takže ona hrává za no a proto je Silver Elite Master tečka, takže ty vole. On upotahal ten sráč, vole, já ho nemám rád. What? Potahal už stranek. Potahal i tebe, vole. Mě taky potahal na Silver. Co na Silver, tyjo, na globála skoro. Ano. Silver Elite. Kurňa, Martošu, musíme koupit to bávo. To bych hlavat tím. A nebo? Jak je na Aztek příkaz? Dej Aztek. Ale dej SM Aztek, dej Aztek SE, dej Aztek SE, ten je nejlepší. Tak je tam příkaz, jménem zákona ti příkaz. SE nemám. Je tam. Tak ten druhý Aztek, co tam je, dej Aztek a ještě něco tam je, ten je nejlepší. Dej Dildo. Je to tam? Počkej, co myslíš za mapu? To je Aztek, ale prostě Glock. Nedívej, map. Dívej se, map, D Aztek, SE je tam, vole, na výběrce, blbneš, map, D Aztek a jdej zatím podlomit ještě. To máš nahlou ty, vole. Nemám, říct, to je původní mapa, ty vole. D Aztek, SE, nemám žádnou mapu. Proč si děláš prdel, vole? Nope. Taky nemám, kde bych vzal. No víš, proč, protože... Nemám.
To je původně Aztek, chápeš? Ona jako, výborně. No jasně, jako ale ten si musí stáhnout na workshopu, jinak každý hráč má přístup nejenom Aztek. Neže já tam nainstaloval, nechápeš to ještě z dobrých, to, já tam zainstaloval z roku 2012, to je to, víš, ty soubory sejvnuté. No vidíš. Tak ale je to workshop, takže jsme u toho tématu, kde jsme byli. Ne, Vena, to není workshop, chápeš? Vena, to je v čisté instalaci ještě z roku 2012. Prostě je to worksheet. Chápeš, to ti nesmažeš z toho počítače soubory staré, z toho CSka. Chápeš? Hej, strajky, nedáme někdy sourcey? Já jsem to říkal dávno, že můžu hrát Source, že Source je lepší než vyjebány, který kupuje. Ne, to je sračka. Já bych klidně dal, bude sranda. Pragmata. Tam nejsou ránky. Ale vampira omezím jenom na toho, na brokovnicu, tyjo. Auto shotgun, jo? Ne, auto ne. Strachy, já tě zklamu, s tou základní brokovnicou jsem schopný vyndat celý tým. Dobře, TMP9 lepší. Hele, ne. Ty se pochvala, smrdí S-fuck, S-negrobo. Jenom flashbangy, nesmou granáty. Ne, to ne, dáme mu teda nůž teda. Že ty můžeš jenom flash granáty, vole. Vrdi se úplně pozabíješ, vždycky bych vstup. Tentokrát Ili? Nebo? Jak jo. Jo. Kolik? Já budu hrát jenom s pistolkama. A vykopni boty já nemám rád, jo. Jo, já ještě. Ano, bych se starý rád chodit bosí, no, po bíči. Boty mám Kolumbie s hákovým křížem, jak je to v pořádku. No ano, to je fakt, to je strašné. Ježíš prasičku, pamatuješ miláčku, jak mě toto minule nastavil ty hovínka, vole. A Bruš to už to ani nemůže, ta už tady jenom spínká. A už tady klimbám. Tož to už se připravuje na ty večerní foto. Večerní foto, je noc? Kolik? But first, let me take a selfie. Ne, neříkej to prosím, já to nesnáším. Z prasíka se stal hotový selfie master. Jo. Já to miluju. Jmena ano, a co je na tom špataného, lepší než sex s mužem, ne? Ok, no to se vsad, že to je lepší. No tak vidíš, tak radši selfie než vybuzerantem, ty vole. A když jenom, jestli ustoupím. No bohužel, vampíre, proč? Někdevem. To je buzerant, vole. Hej kamo, zahrajem si Global Elite. GG, VP, good luck, have fun. Hej, ok, I'll go B. Ano, I'll go B, komu to říkáš, můžu se zeptat? Ne, díme, bro. Hej kamo, tak co, zkusím někoho zabít bombu. Jo, zkusím. Good luck, have fun. Kama jdem, já jdu sám. Okay. Znáte tady cheat plenty, toto je vše nejlepší pasa hry, ještě ve staré verzi byla lepší. Jdou Bčko. Nejdou. Teda Ačko, sorry. Já tě nebyl plenty. Tady jsou porozený plenty. Mhm. Ona si v píči, víš o tom, jo. Ježíško, ty řekni mi něco, co nevím. Vampe zleva. Jsi totálně v píči. Řekni mi něco, co nevím, slyšíš? Já jdu kryt spodek. Ale vampir to dostal pěkně. Dostal. Au? Ne, dostatečně pěkně to dostal. Vy jste jak slepí všetci, to je za moc. Já se budu smátit. Škoda. On si vzal revolver, no. Kdyby jsi to dal, abych si nasmál. Kolik to teďka dává, 80? Ty vole 80, kámo. Dává to bomby. Já to někde mám taky. Teďka by to chtěl takový popisek. Sorry, mám balistickou přilbu, ale ser na to, jo? On to nedá, ten debil. Nedá, no. Když dám Ečko, tak budu prasíka jako bota ovládat? Ne. A já se skovám. A, že mě nevidíš, jsi maskovaný. Hej, fakt ale, Martoša bylo blbě vidět, tak blbě až nezabil. Hele, mám taktiku, na. Kdybych stál ty vole skovala, tak by byla by nic stejně neviděla, proč ta neviděla na 10 metrů, ty vole. Je, ty z něho dal, kámo. Tak promiň, to je jenom pastva pro oči. Hele, pojď za mnou. Dal mu Deagle Blaze. Tady To možná kanála mám. Ne, dole. Z duchovka. Ty vole, to je... Já se to můžu vykašlat fakt tady na tu hru. Vidíš, to prohrál jeden gol a už se to zdává a budu. Nezabila bys toho člověka. Ještě si po mně vzal gun, tyjo, všechno má. Jo, no, je pěkná. Mně se líbí, a budeš tak prostě nepoznat, že je to žena, že má ten růžový famas. Prostě ona se nebojí vyjádřit své city. No, těho chce si to vypřehulit. Ach jo. Mentální breakdown totální. A budeš vlevo. Pěkně. Easy. Ale vyšlo nám to docela, že? Zpět, hoši, jsem zpět. Jsi zpět, jo? Jo, dlouho jsem nehrál, takže jsem to neuměl. Tak na Wolfe, když se ti stejskalo. Já začnu teda. Děkuji. Je dobrý, no. Je nežužava, to může být. Pojď za mnou. Ach jo. To určitě řekl, no, ta Zagorová tam zpívala. Hej, kam, ale on je fakt vidět úplně na dálku, to je sranda. Že jo? Au, to není sranda.
Bacha, záda, kurva, kde jsi ty šulíne? Jo? Amelia z Rivom Brozy mě rozkropila. No, you're Shrek, bro, you're Shrek. Jo, jdou ti s tam odbrat. Pokládaju Bčku asi. Ne, na smrti, víš o tom, jo? Já jsem živý. Kurva, sorry, ale... Živý i mrtvý. Či to máš Battlescare, ne, Abruš, vampíre teda? Ne. Co to je? Je to Ačko. To je taková sračka, kolik stojí? Ne, kulavé to... Asi 13 euro. Je to, dobre, a, je to Bčko. Je to Bčko. Děkuju, vánoční dárek, jo, říkáš, okej, okay, tak. 100% je to Bčko. To ti padlo ty šuliny, ne? Jo. To je buzena, vola ho nemám rád, já chci komandér do British Forces. Ne, je to Bčko z Trajky. A jakou kvalitu mám, Pe? Teda ty, Marty. Já mám filtrstvo taky. Taky? To je to doškrabané, kdyby to vole smrdělo půl hodiny. Jo, to je tak, když se neholíš. Ach jo. Tak jste se dneska kvůli tebe ohonil, ty blbešek, já mám domarnaný ksicht úplně od toho, vole, super. Ne, ty máš filtrstvo, vole. To máš ještě takové ty štětinky dětské, vole. No cashby ty vole, cashby piča. Víš jak se tomu říká, že to mají mladá pod břuchem, vole. Ach jo. Paže. Ach jo. Pažitku, ano. A nebo žaba na piči. Ach jo. Ježíš tak, sorry za slovo piča, budu používat smyslný důlek, vole, třeba, nebo já nevím. Ach jo, to je ještě lepší, jo. Nebolik vaginas. Kurva jak? Ne, aká či? Já bych řekl, že tam jířil ty vole stiskl spoužarek, ty easy. Zavři piču. Okej. Okay. No to jaksi samo. Záda! A to zabij. Jo. Manage, já se rozložím G49, a dívej. To je čura. Prasíko, ale dobrá hlava. Já jsem ani nemířil, já jsem tak random prostřelil zeď a headshot. Teď si zlomil znovu ty vole, vampíre. Já tě nemám rád, kam jsi to položil. Neříkej slovo polo a žit. Děkuji. Promiň mě jako člověka, vole, a přemýšlejícího rezistentně, korpulentně a tak. Uráží slovo žít. Ne, urážíš slovo. Žů. Ne, prostě, ty zasraní nacisti, já se s vama nebudu kurva bavit, vole. Prostě refugees welcome, vole. Ano, říkajte, že jsem prostě, no. Nechte se mě vysmát, tyjo, to je za moc. Co nelíbí, no, refugees welcome a říkajte za tím hnedka. Jo, to byl, no však to byla ta fotka, jak jsem ti říkal. Jak ten Papa Adolf, vole, že? Musíme přijmout 6 milionů prchlí. Jsou tam vampy asi 3. Já vím. Je teďka jeden zdrhá. Vampire, má to ta postava způsobenou ruku, prý. No, jako mě věděj. Ty vole, Free Fire, ne? Zada. Abruš, ty vole. Ano, tělek. To vypadám tak hrozně. Přesně jako Nodovo, Hergotik, co ty urážíš. A hlavně nemyslet. Nemyslet, přesně, to je největší problém lidstva, myšlení, tyjo. Myšlení myšlenkové tvého... pochody, tyjo. Ty vole, myšlení tvého koku stojí za hodno. Souhlasím, nemyslí. Víš, jak je to, nemyslíš, zaplatím, no, platím. Bum, pay up, bitch, jako. Bum, pokuta za parkování, tyjo, 1500, okej. Okay. A ne po policii České republiky. Ne, to bude vlastně městská, to bude měšťáci vydrbaní, sorry, jo. No však jo, měšťáci dávaj pokuty šulinům, co nemí parkovat. Hovno dělaju. A, oh, kde jsi byl? Za tebou. Ty pičo. To je piča, ten kalahen na hovno, vole. S tím trefím velikou piču. Vampíre. Záda. Já jsem měl místo revolveru, já místo Deagle revolver, ach jo. No jo. To si děláš prdel, vole. A. Už máš na to avivko konečně? Mhm, jo. Měl jsem. Tak jo, tak já teďka jdu get wrecked, pojď se mnou. Tak dáme ještě jednou tu mapu potom. Můžem. Ať je to takový fair. Tam. Hezky, jedu jí. Jasně. Míři ti teď na hlavu. A budeš běž, dělej živý cíl. Máš záda. Oh. Headshot. Dobře, ty já budeš flashbang pro všecky, platím. Počkej, kdo to žil? Hej, Wolfe? Ty jsi mi dal přes tu krabicu hlavu. Já vím, ano. Já jsem na to mířil, ty sráč, já jsem tě chtěl ustřelit tu palice přes to dřevo. Lol. Protože vyplatíme tvrdé dřevo.
Do Vipa ti chybí Vipo, jo? Co? Okay. No chybí mi 50 bobek do Vipa. Co Martošu? Tak nic nekupuj. Hej, pojď sem, dívej, tady, zůstaň tady. Dívej se na to, hacky. Péro, hop. Ach, no to další chtěl odpověď, tyjo. Nepíchej mě! Dobře, okej. Už je to tady. No, promiň, Vato, to je pazerant. Máš tu Vipo. To je čurák, vole. Jo, strike je tady s rychlosniperem, to je výzva. No, tak to je výzva. Jasný. Výzva přijata, let's do this. Pičeš, jak to dostal do hlavy do piči, žit či nežit? Toť otázka. Píča, žit nebo být, vole, já nevím, vole, tak zabiju žida, vez musí být vyřešené. Musí být, ano, problém s to. Zabij žid, zachraň strom. Vyhla 40 milionů, vole, já zachraňu Mexiko. Zasaď žalud, co ty jo? Dej kámo, klidně dojdi lik mi, bro. Nope, as no spot. You love me, lik mi, booty do what? Ach jo. Hop. Dívej se na ten flashbang, dick. Quickscope, bitch! No. Kdy, to je vadí. Ne, to je quickscope. Záda, vampír v zádech. Are you fucking kidding me? Vampír Akbar? Co? Ty jsi žít, já myslím, že bys jel na Bčko. Vidíš to, mena, úkol splněn, už je antisemita, tyto tady vampír.